Takže ještě jednou dobré odpoledne, večer nebo ráno, podle toho, kolik u vás teďka aktuálně je hodin. Dovolte mi vás přivítat na v pořadí už druhé konferenci krajanských knihoven, tentokrát pod názvem České krajanské knihovny 2026, Jazyk, paměť, komunita a budoucnost. Konference se koná pod záštitou Velvyslanectví České republiky v Aténách, pod záštitou Ministerstva kultury České republiky, pod záštitou Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy České republiky a také pod záštitou Národní knihovny České republiky a Národního pedagogického muzea a knihovny Jana Amose Komenského a Svazu knihovníků a informačních pracovníků České republiky. Mediálním partnerem konference je také časopis Čtenář, kterému tímto děkujeme. Chtěli bychom poděkovat srdečně všem institucím, nejenom za poskytnutí záštity a partnerství, ale taky za to, že tímto krokem potvrdili význam krajanských knihoven jako součásti kulturní a vzdělávací infrastruktury České republiky v zahraničí. A přispěli tak k tomu, že tohle téma získává stále větší pozornost, a to i na institucionální úrovni. A teď už bych chtěla předat slovo na České velvyslanectví do Atén, odkud účastníky konference pozdraví velvyslanec České republiky Ivo Šilhavý. Dobrý den, vážení přátelé české knihy. Je mi velkou ctí zahájit druhou mezinárodní konferenci českých krajanských knihoven. V první řadě bych rád poděkoval Lence Kamélia z České asociace v Řecku a Lucii Macháčkové z Národní knihovny České republiky za jejich neocenitelnou iniciativu na podporu krajanských knihoven. Přístup k českým knihám, to je základ pro uchování českého jazyka, pro uchování naší kulturní identity, tím více pro krajany a jejich rodiny žijící v zahraničí. Já, když jsem byl malý kluk a ležel jsem nemocný doma v posteli, vždycky jsem se obklopil s těmi oblíbenými knihami. Třeba Afrika smlouva skutečnosti, Hanzelky a Zikmunda. Při čtení jsem zapomínal na bolest a horečku a duchem jsem s nimi seděl v jejich stříbrné Tatrovce. Držet v ruce knihu, listovat si v ní a číst si, to mi dodávalo sílu. A v době nedávné, v době covidu, to jsem zase dal dceři číst Čapkovou Bílou nemoc a pro jistotu i Válku s mlky. Aby pochopila, že v knihách najde v podstatě skoro všechno. Dnes má každý svůj mobil, na webu si čte, co mu vnutí umělá inteligence, i když to zajímavé, natož důležité často vůbec není. Za to otevřená kniha v rukách, kterou si člověk vyndá z police, cítí jejich vůni, to se už stává vzácností. O to víc cením práce všech krajanských knihoven, že ochraňují toto jedinečné kouzlo skutečné knihy a její bohatství šíří mezi krajany. Krajanské knihovny, to jsou pro mě něco jako oázy, které díky české literatuře uchovávají svěží českou identitu. A já vám moc děkuji všem za vaši obětavou práci a přeji mnoho úspěchů. Děkuji. Pane velvyslanče, děkujeme za krásná slova a za sdílenou lásku ke knížkám. Tak bych dala slovo panu Faltýnovi, generálnímu řediteli Národní knihovny České republiky. Vážené dámy, vážení pánové, doufám, že mi slyšíte a doufám, že se neurazíte, pokud vás pojmenuji i vážené kolegyně a vážení kolegové, protože to plně vystihuje ty aktivity, které ve svých krajanských knihovnách řešíte a jsou blízké nám všem, kteří se věnují knihovnictví v České republice. Já jsem velmi rád, že jsme se tady sešli v takhle hojném počtu a jsem velmi rád za to, že ten program, který tady dnes zazní, je natolik pestrý a umožní vám prodíknout do staré řady tajů moderního knihovnictví v České republice, ať už to jsou otázky spojené se spoluprácí, s možností rozvoje i prostřednictvím různé podpory Ministerstva kultury a samozřejmě, a to vnímám možná jako nejdůležitější příspěvek, i v rámci využívání těch digitálních zdrojů, které České knihovnictví nabízí.
Ono se to možná nezdá, ale i v případě digitálních dat Česká republika hraje PIM a zejména knihovny jsou toho velmi dobrým příkladem. Jen abyste si udělali představu, v současné době v českých knihovnách a jejich digitálních nástrojích se ukrývá tajemství více než 160 milionů stran digitálního obsahu. Ono samozřejmě řada těch dokumentů je zpřístupnitelná v souladu s autorským zákonem pouze v síti knihoven nebo na území České republiky. Na druhou stranu řada těch digitálních knihoven pokrývá i naše ranější dějiny a i dokumenty, u kterých můžeme jednoznačně prokázat, že už na nich žádná autorská práva nevisí. A právě tyhle ty digitální data, ty dokumenty jsou dostupné i vám v zahraničí a je určitě skvělé, že je můžete využívat. A já si v tomhletom dovolím takovou svoji drobnou osobní poznámku, která je spjatá s návštěvou krajanské knihovny v Kembeře a nevím tedy, jestli tady někdo z Canberry teďka aktuálně sedí. Nicméně, když jsme tu knihovnu procházeli, tak mi přišla opravdu úžasná. Byly tam jak takové ty klasické kánony literatury, a i nová česká produkce. Ale pro mě bylo teda nejzajímavější se tam a s místní komunitou bavit o tom, jakým způsobem opravdu můžou vytěžovat ty naše digitální knihovny a ukázalo se, že těch možností je opravdu spousta a když jsem mi tam ukazoval i nějaké speciálně vytvořené virtuální sbírky digitální knihovny popisující ty nejvýznamnější dokumenty českých dějin, mezi něž patří třeba Kodex Vyšehradský, tak byli úplně nadšený a říkali, že to jsou věci, které můžou používat i v tom, aby prezentovali českou kulturu svým přátelům, kolegyním práce a vůbec všem, se kterými se potkávají, což si myslím, že je opravdu jako skvělé poslání. A pokud se podaří propojit, řekněme, ty institucionalizované aktivity, které ty knihovny v zahraničí mohou nabídnout s těmi, které jsou vytvářené na bázi osobního nadšení a osobní prezentace, tak to bude opravdu skvělá zpráva pro českou kulturu, která tím právě ukáže, že patří mezi renomované kultury i v světovém srovnání. A já vám všem přeju, abyste v tomhle byli úspěšní, abyste se v té své míře nadšení nepolevovali a abyste opravdu prezentovali svůj vztah k České republice takovým způsobem, abyste na vás mohli být i nadále tak hrdí, jaký jsme doteďka. A přeju samozřejmě úspěšný průběh této konferenci. Tak děkujeme za nádherná slova a taky děkujeme teda Národní knihovně a potažmo vaší kolegyni Lucii Macháčkové a paní Marie Šedé, které nám od začátku pomáhají, zejména paní Lucie Macháčková vlastně už od roku 2022 Národní knihovna podporuje ty naše aktivity na poli krajanských knihoven. Tak v tom případě bych předala dál slovo panu Romanu Hájkovi, předsedovi Svazu knihovníků a informačních pracovníků České republiky, neboli SKIPu, což je organizace, která ve spolupráci s náma vzala opravdu taky krajanské knihovny pod svá křídla. Romane. Krásné dobré odpoledne, já tedy doufám, že mě je slyšet. Dá se, že ano. Skvěle. Tak krásné dobré odpoledne i za mě. Podobně jako pan generální ředitel Foltýn vnímám tu důležitost krajanských knihoven. Naším smyslem, nebo smyslem SKIPu je vlastně propojovat, sdílet, předávat si zkušenosti primárně tedy v rámci území České republiky, ale je samozřejmě skvělé, pokud se to daří i dál za hranice a právě tím, že se snažíme propojovat a vytvářet tu hodnotu ze vzájemného setkávání se a sdílení, tak vnímám právě důležitost i téhleté konference v tom předání nějakých základních informací a v tom propojení. Padlo tady mnoho věcí o digitálních zdrojích. Já bych chtěl možná zdůraznit ještě jednu roli, kterou vnímám u krajanských knihoven, a to je to, že je to skutečně takový ten ostrůvek místní kultury někde v zahraničí. A je to vlastně místo, kde se může setkávat komunita a ten osobní kontakt je prostě stále velmi důležitý. I v našem prostředí, i v České republice knihovna častokrát bývá místo, kam přijdou třeba novousedlíci. Pokud se prostě někdo přestěhuje do nového města, tak jedno z těch prvních míst, protože ten práh přístupu je nízký, tak bývá právě knihovna. A předpokládám, že v zahraničí je tahle ta role krajanských knihoven ještě o mnoho důležitější, protože vlastně pro ty lidi, kteří do nich chodí, vytváří prostor, kam mohou patřit a vytváří takový most s kulturou v Česku.
A to mně přijde nesmírně důležité, proto i vlastně tahle ta aktivita mi připadne smysluplná. Těším se na ten dnešní program a přeju vám všem, abyste si ho užili. Moc děkujeme. A protože tahle konference je nazvaná mezinárodní, tak já teďka předám slovo do Chile, odkud bude první část konference moderovat Alena Cicálková. Alena Cicálková je krajanka, která žije v zahraničí už víc než 25 let. Od Velké Británie přes Irsko a Itálii se dostala až do Chile. A tam vlastně působí od roku 2010 a možná se vám to bude zdát zvláštní, protože její profese se věnuje projektovému a portfoliovému řízení a pracuje u Gemini Observatory, která je součástí Noir Lab, centra podporujícího mezinárodní spolupráci a výzkum vesmíru. A jak se tohle teda pojí s krajanskými knihovnami? Spíš se to pojí s krajany. Během pandemie Alena spustila krajanský podcast Epimoniak, ve kterém představuje příběhy Čechů a jejich potomků po celém světě. A ve spolupráci s Českou asociací jsme taky připravili několik dalších podcastových sérií. A její zkušenost jdou napříč nejenom různými obory, ale i kontinenty, což z ní dělá takového vlastně polyglota a dávají velmi širší pohled na propojování lidí, tematik kultur. A vedle svojí profesní dráhy se teda neformálně spíš z hlubokého osobního zájmu věnuje právě propojování českých komunit v zahraničí a i proto jsme ji oslovili, aby nás provedla touhle částí konference. Ale no, je to tvoje. Leni, děkuju a také zdravím z Chile do světa a do Čech. A já bych teda uvedla následující blok, kterým nás provede právě Lenka Kanelia, jak už víte, předsedkyně České asociace v Řecku a iniciátorka této podpůrné činnosti pro krajanské knihovny a již zmíněná paní Lucia Macháčková z Národní knihovny a spoluiniciátorka této podpory. A obě se společně zaměří na podpůrné činnosti pro krajanské knihovny a představí také výsledky aktuálního výzkumu z jara 2026. Ten jako takový přináší ucelený pohled na jejich současné fungování, vývoj v posledních letech i výzvy, kterým čelí a zároveň jak si otevírá prostor pro další spolupráci a sdílení zkušeností napříč krajanskými komunitami. Nejprve se tedy ujme slova paní Lucie, která má více než 20letou praxi v knihovnictví a působí v Knihovnickém institutu Národní knihovny České republiky jako metodička pro veřejné knihovny. Věnuje se metodické podpoře, vzdělávání knihovníků i rozvoji digitálních služeb a dlouhodobě se angažuje v profesních organizacích. Od roku 2022 se teda zároveň podílí na podpoře českých krajanských knihoven ve světě. A nyní předávám slovo Lucii. Dobré odpoledne, dámy a pánové, děkuji za slovo a vlastně než začne celý ten dnešní program konference krajanských knihoven, tak bychom s Lenkou rádi shrnuli to naše 4leté působení a společnou spolupráci. Já teda jenom doufám, že vidíte nasdílenou prezentaci, doufám, že ji vidíte dobře. A já bych začala bych tím, že bych teda shrnula to naše společné 4leté období spolupráce, podpory a doufám, že také propojování české kultury v zahraničí. Tím prvním impulzem a tím potkáním se Národní knihovny s Českou asociací v Řecku, potažmo s paní Lenkou Kaneliou, bylo pozvání na první mezinárodní krajanskou konferenci, která se konala v březnu 2022. Paní Lenka Kanelia nás oslovila s tím, jestli bychom nemohli připravit příspěvek na tuto konferenci na téma koncepce rozvoje českých knihoven. My jsme toto pozvání velmi rádi přijali, ale spolu s tímto pozváním se nám samozřejmě vytanuli na mysl spousta otázek, na které jsme neuměli odpovědět. Neznali jsme odpovědi na to, jestli dobře chápeme pojem krajanských knihoven, kde se krajanské knihovny nachází, jak fungují, kdo jsou jejich čtenáři, nebo jakým způsobem jsou financováni. Proto jsme se s Lenkou domluvili, že připravíme takový dotazníkový projekt nebo program a poprosíme krajanské knihovny, zda by nám v rámci tohoto dotazníku nějakým způsobem nepřiblížili tu svoji činnost, aby jsme se o krajanských knihovnách dověděli něco trochu víc.
Co z toho dotazníkového šetření velmi vyplynulo jako velký rozdíl, byla ta síla toho dobrovolnictví, protože většina knihoven krajanských je opravdu zajišťována převážně dobrovolníky a dobrovolnickou činností s touhou udržet mateřský jazyk a kulturní vazby na Českou republiku. Většina krajanských knihoven také pracuje při českých školách v zahraničích a více než polovina se zaměřuje primárně na děti a na dětského čtenáře. Na druhé straně samozřejmě jsou také bariéry, které trošku brání tomu rozvoji krajanských knihoven a těmito bariérami jsou nedostatečný nebo spíše nedostatečný prostor, trošku bojují s aktuálním knihovním fondem. Ani financování není pro krajanské knihovny úplně jednoduché. Některé knihovny také nemají stálého knihovníka, který by se o rozvoj knihoven staral. A také z toho dotazníku vyplývala taková jakási izolace těch jednotlivých krajanských knihoven a nemožnost se společně potkávat a sdílet své zkušenosti. Tady je trošku ten průzkum v datech, aby jsme si to dokázali představit, tak více než 30% nebo 30% knihoven v roce 2022 postrádalo svůj stálý prostor, to znamená, že ten knihovní fond měli uložený někde v nějakých přepravkách, bednách, krabicích a v podstatě ho stěhovali za těmi krajany žijícími v těch jednotlivých diasporách. To znamená, že při jednotlivých aktivitách knihoven, krajanského spolku nebo české škole v zahraničí se knížky dovážely na ta místa, kde si mohli čtenáři vybírat teda z produkce té krajanské knihovny. Více než 80% knihovníků tvořili dobrovolníci, jen 11% z nich mělo možnost se vzdělávat alespoň nějakým způsobem v oboru, jen 22% knihoven bylo automatizovaných. Velikost knihovního fondu, vidíte, že to je opravdu velký rozptyl od 10 svazků až po 2000 svazků v knihovních fondech. Průměrná částka na nákup knihovního fondu byla 5000 korun, s tím, že tedy musíme říct, že řada knihoven neměla na nákup knihovního fondu třeba žádné peníze, ale některé měly částky na ten nákup poměrně slušné. Z toho tedy vyplývá i potřeba doplňování knihovního fondu a vidíte, že přes 90% krajanských knihoven tedy doplňovalo knihovní fondy pouze z dary krajanů. Více než polovina dotázaných knihoven nám sdělovala, že jí chybí kontakt s jinou knihovnou, aby mohla sdílet své zkušenosti nebo své potřeby. Dalším důležitým poznatkem, který vyplynul z průzkumu, tedy byla potřeba knihovníků se sdílením zkušeností, potřeba se vzdělávat, potřeba nějakých seminářů, workshopů, ale také skoro polovina knihoven by potřebovala prezentovat knižní novinky, které v České republice vycházejí a oceněné tituly, aby se dokázali zorientovat v tom knižním trhu a mohli ty novinky těm svým čtenářům nějakým způsobem zkusit sehnat a upřednostnit ty novější knihy před těmi staršími. Co nám konference dala? Od roku 2022 víme, že krajanské knihovny umí skvěle pracovat, že udržují českou kulturu v českých komunitách v zahraničí. Podařilo se nám navázat kontakt s Českou asociací v Řecku a nabídli jsme možnost další spolupráce a díky tomu dotazníkovému šetření jsme si utvořili takový alespoň rámcovou představu o tom, jak české krajanské knihovny v zahraničí vypadají. No a hnedka po té konferenci, hned na jaře v roce 2022 jsme začali plánovat společně s Českou asociací v Řecku, s čím bychom mohli pomoct a také jsme věděli, že naše možnosti nejsou úplně velké, ale přesto jsme si řekli, že se o co si pokusíme, aby jsme krajanské knihovny podpořili, abychom jim pomohli.
a to na poli vzdělávání, propagace a že se pokusíme krajanské knihovny propojit. No a co se nám tedy za ty 4 roky podařilo? Podařilo se nám tedy propojit krajanské knihovny, kdy jsme založili přímý komunikační kontakt, a to elektronickou konferenci Krajané, kterou spravujeme z Národní knihovny. Dále se podařilo vytvořit infostránku na webu České asociace v Řecku, která se jmenuje České krajanské knihovny ve světě, a moc děkujeme Svazu knihovníků a informačních pracovníků, kteří finančně podpořili to, aby mohla tato infostránka vzniknout. A také se nám podařilo zviditelnit krajanské knihovny v oborovém časopise Čtenář, kde mezi lety 2023 a 2024 byla pravidelná rubrika Krajanské knihovny, tedy bylo publikováno 24 příspěvků na téma krajanských knihoven. A také se nám podařilo realizovat 8 vzdělávacích webinářů. Také zase děkujeme podpoře Svazu knihovníků a informačních pracovníků, který nám finančně velmi pomohl s tím, že uhradil našim lektorům honoráře, tak bez toho bychom to zvládali velmi těžko. Domluvili jsme se spolu s krajanskými knihovnami, že budeme organizovat 2 webináře ročně, jeden na jaře, jeden na podzim. Samozřejmě, že všechny ty témata, které tady vidíte, tak vycházejí z potřeb krajanských knihoven. My jsme se jich zeptali, co by potřebovali, v čem by se chtěli vzdělávat, a podle toho jsme se snažili tedy postavit ty jednotlivé webináře. Začali jsme v roce 2022, tím úplně prvním na jaře to byla zpráva knihovny, protože řada našich kolegů v krajanských knihovnách začínala s knihovnami, tak jsme jim chtěli trošku přiblížit, jakým způsobem se spravuje knihovna, evidence čtenářů, evidence výpůjček, jak by asi tak měl vypadat postavený knihovní fond, aby byl přehledný a aby se v něm čtenáři vyznali. Tak to bylo takovéto první naše setkání na poli vzdělávání s krajanskými knihovnami, a na podzim jsme spolu s kolegy z Moravské zemské knihovny připravili webinář k e-learningovému vzdělávání, kterého se mohly účastnit i krajanské knihovny. Rok 2023 byl na jaře ve znamení grafického programu Canva a na podzim sociální sítě, kdy krajanské knihovny potřebovali nebo chtěli pomoci s tím, jakým způsobem mají zviditelňovat svoji činnost na sociálních sítích. V roce 2024 na jaře jsme tedy měli webinář k základům fundraisingu a na podzim nám pan profesor Trávníček představil současnou českou literaturu pro dospělé čtenáře. Rok 2025 povýšili jsme fundraising na online projekty, nebo jakým způsobem zakládat online fundraisingové projekty, a paní Klára Smolíková nám představila audioknihy a vysvětlila, proč poslouchat, jak poslouchat, kde se můžeme k audioknihám dostat, a bylo to velmi příjemné setkání. No a teď už máme rok 2026, první webinář už máme naplánovaný a bude se týkat využívání digitálních knihoven a bude rozpracovávat nebo podrobněji se věnovat tomu příspěvku, který dnes ještě v průběhu konference uslyšíte. Dále z dotazníkového šetření vyplynulo, že řada krajanských knihoven trošku bojuje s knihovním fondem, respektive nemá dostatečný aktuální knihovní fond, tak jsme si říkali, jestli bychom mohli nějakým způsobem v rámci svých malých možností pomoci, a tak Národní knihovna oslovila ostatní veřejné knihovny v České republice a byli jsme velmi rádi, protože jsme dostali rychlou odezvu od knihovny Františka Bartoše ve Zlíně a knihovny města Ostravy, a dohromady jsme v Klementínu shromáždili 650 svazků. Měli jsme takovou podmínku, že ty knihy by neměly být starší 7 let.
A potom jsme knihy prostřednictvím tedy České asociace v Řecku, která si je z Klementina odvezla, dále rozdistribuovala do krajanských knihoven v rámci Evropy. No a co úplně na závěr říci, vnímáme krajanské knihovny jako mosty k české kultuře. Vnímáme a myslíme si, že jsou velmi důležitým spojením s českou kulturou a literaturou pro Čechy žijící v zahraničí, tak jak už tady zaznělo z úst mých předřečníků. Chtěli bychom krajanským knihovnám moc poděkovat vám všem, kteří tady jste a pracujete v krajanských knihovnách, za to, že jste, za tu vaši práci a to vaše odhodlání. A slibujeme, jak my, Národní knihovna, tak doufám, že můžu mluvit i v tuto chvíli za Lenku Kanelia a Českou asociaci v Řecku, že naším společným úkolem zůstává dlouhodobá podpora, vzájemné propojování, vzdělávání a sdílení zkušeností krajanských knihoven. Děkuji vám za pozornost. Děkujeme paní Lucii Macháčkové, to bylo úžasné, mě vždy nadchnou tyhle prezentace. A už od první konference jsem vaší velkou faninkou. Takže a nyní převezme slovo právě Lenka Kanelia, tedy již zmíněná iniciátorka systematické podpory českých krajanských knihoven ve světě a spoluzakladatelka Mezinárodní konference českých krajanských knihoven. Prostřednictvím České asociace v Řecku Lenka dlouhodobě propojuje krajanské komunity, školy i instituce a věnuje se rozvoji kulturních a vzdělávacích projektů v mezinárodním kontextu. Lenka je také zakladatelkou projektu distanční výuky pro české děti v zahraničí. Za Češí děkuji i já osobně a aktivně se věnuje tématu krajanských knihoven a komunitního vzdělávání. Předávám slovo Lence. Aleno, děkuju. Ale doufám, že vidíme všichni prezentaci. A některé věci, já vám teďka vlastně představím to, jak dopadl dotazník v letošním roce. České krajanské knihovny jsou v posledních letech spolu s českými školami jedním z nejdynamičtějších a zároveň nejkreativnějších prvků toho českého života v zahraničí. Fungují převážně právě v rámci činnosti těch krajanských škol a spolků a jiných organizací a společně s nimi tvoří místo setkávání generací, uchovávají českou literaturu, uchovávají český jazyk a spolu vytváří kulturní programy a nesou vlastně odpovědnost za to předávání české identity v diaspoře. Lucie mluvila právě o tom, jak dopadl dotazník, který jsme dělali před 4 lety a já mám před sebou teďka data, jak to vypadá teď. A na základě výsledků našeho dotazníku získáme zajímavý vhled právě do toho mikrosvěta krajanských knihoven a do jejich fungování. Máme tam rozdíly od plně funkčních knihoven, které podle mého názoru se hodně blíží těm profesionálním, ale také prostě knihovny, které existují spíše jako aktivita, než jako reálné místo. Do dotazníkového šetření se zapojilo 33 knihoven z 15 zemí napříč 5 kontinenty. Samozřejmě to nejsou úplně všechny knihovny na světě, ale je to velmi dobře rozložený vzorek knihoven, nejenom co se týče do toho geografického rozložení, ale také do velikosti a způsobu fungování. Je patrné, že knihovny často vznikají právě v místech, kde existuje hodně silná česká diaspora. A jaká je infrastruktura vlastně těchto knihoven, jaká je ta skutečná realita u nás v zahraničí. Když se podíváme na to, co krajanské spolky odpověděly, tak na první pohled to vypadá dobře. Zhruba 75% knihoven uvádí, že má svůj vlastní prostor. Když se ale na to podíváme trošku víc do hloubky, tak zjistíme, že tenhle údaj je trošičku třeba interpretovat opatrně, protože ve většině případů to nejsou klasické samostatné knihovny nebo knihovní budovy, jak jsme zvyklí, ale nejčastěji jsou to sdílené prostory právě například ve školách nebo v komunitních centrech nebo u jiné instituce, jako jsou třeba honorární konzuláty nebo česká centra. A knihovna je vlastně jenom jednou z aktivit těch jednotlivých organizací. A poměrně často, jak už zmiňovala Lucie, a to dál trvá, jsou to neformální a provizorní formy. Knížky jsou uložené v krabicích, v soukromých bytech, v garážích a na akce se přivážejí a odvážejí. A proto jsme v tomhle dalším kroku trošku zpřesnili data
a podíl toho skutečně stabilního funkčního zázemí v těch krajanských knihovnách se reálně snižuje zhruba na 60%. Ten rozdíl je ale důležitý, protože právě ukazuje, že knihovna v některých případech existuje jako ta aktivita, jako ta myšlenka a ne nutně vždycky jako fyzické místo. A fungování těch krajanských knihoven je hodně silně závislé na konkrétních lidech a na jejich možnostech. A teďka máme tady tu digitální vyspělost a vybavení knihoven. Já když jsem se dívala na to, jak dotazník dopadl, tak jsem byla ráda, že náš příští webinář je na téma digitalizace. Protože vybavení těch krajanských knihoven, teďka se bavíme o těch, které mají stálý prostor, je hodně nerovnoměrné. Zatímco část těch knihoven nabízí nějaké základní zázemí pro čtenáře, zhruba třetina nemá vůbec žádné technické vybavení. Nejčastěji máme v knihovnách knihovní koutky, internetové připojení, ale další technologie jsou víceméně naprostou výjimkou. A i investice do vybavení jsou obecně nízké a hodně obtížně i srovnatelné mezi těmi organizacemi. Ze 33 respondentů dokázalo uvést konkrétní částku jenom 12 knihoven. A jejich průměrná investice za ty poslední 4 roky je zhruba 30 000 korun. 7 respondentů uvedlo, že výši investic ani nedokáže odhadnout a dalších 14 odpovědí nebylo úplně možné kvalifikovat, což vlastně ukazuje nejenom na nedostatek financování, ale i na nějakou absenci systematického sledování těch nákladů. V evidenci výpůjček převažují zejména jednoduchá řešení, častěji je to Excel nebo Google Sheet, pokud je to nějakým způsobem už trošku jako elektronické nebo počítačové. A to je zhruba 30% a následuje 30% papírová evidence, sešit nebo nějaká tabulka, která je fyzicky v knihovně. A automatizovaný knihovní systém, ať už kterýkoliv, tak používá zhruba čtvrtina knihoven jenom. Takže ta digitalizace probíhá jenom částečně, ale alespoň polovina knihoven zavedla nějakou základní evidenci, ale ty komplexnější teda digitální služby nebo online programy jsou opravdu výjimečné. Digitální služby a výpůjční platformy nejsou v těch krajanských knihovnách běžně využívané a více než polovina teda těch krajanských knihoven vůbec tyhle formy nenabízí. Zhruba čtvrtina knihoven o těch nástrojích ani neví, což taky ukazuje další takovou informační mezeru vlastně v oblasti těch digitálních služeb. A jenom velmi malá část knihoven ty digitální platformy aktivně nabízí nebo zprostředkovává jejich využití. Takže ta digitalizace opravdu je takový nevyužitý potenciál a máme tam hodně co dohánět. Tenhle slide nám ukazuje, jakým způsobem jsou krajanské knihovny otevřené a je to vlastně jeden z nejdůležitějších vhledů toho jejich fungování. Já záměrně tam nepíšu otevírací doba, protože vidíme, že ty knihovny se nejčastěji otevírají právě při výuce nebo při kroužcích, při nějakých krajanských aktivitách, při komunitních akcích. Takhle tomu vlastně zhruba v 60% případů. To znamená, že ty knihovny nemají svůj vlastní nějaký pravidelný provoz, ale jsou navázané na ty aktivity komunity. Pro ty v zahraničí krajanské knihovny, když to říkám, tak vám to připadá úplně jako jasné a samozřejmé, ale naopak, když si zase někdo představí knihovnu, tak mu připadá automatické a samozřejmé, že třeba má nějakou pravidelnou otevírací dobu. Zhruba teda třetina knihoven má stanovenou otevírací dobu nebo funguje alespoň jakoby po domluvě s těmi zájemci a čtenáři, ale jak jsem říkala, ten stabilní, pravidelný provoz je spíš výjimka. Otevírají se teda, když se komunita setkává a ten provoz je hodně flexibilní a závisí právě na lidech a na akcích, které ta organizace organizuje. Navzdory té omezené otevírací době a jakýmkoliv limitům, které vlastně máme týkajících se těch prostor krajanských knihoven, více než půlka knihoven ale zase hlásí výrazný nebo alespoň částečný nárůst zájmu veřejnosti. A zhruba čtvrtina uvádí, že zájem veřejnosti u nich je stabilní, což je fakt, který jde trošku kontrastem k obecnému celosvětovému poklesu čtenářství. Ale knihovny tady naráží na velkou operační zranitelnost. Ten chod knihoven je nejčastěji zajišťovaný velmi malým počtem lidí, 1 až 3 osobami, což se nemění vlastně oproti tomu, co jsme viděli i před těmi 4 lety. Knihovny jsou ve velké míře založené na dobrovolnické práci a hodně často stojí na jednom hlavním koordinátorovi.
A širší zapojení komunity bývá omezené, myslíme tím do organizace nebo do nějaké podpory vlastně činnosti té knihovny. A jenom čtvrtina knihoven zapojuje do provozu knihovny stážisty. Tam byla zajímavý moment, že vlastně polovina těch organizací stážisty vůbec nemá, a nebo je nemá, ale chtěli by mít, takže to je taky vlastně zajímavý moment a jsem ráda, že tady máme speakery z Domu zahraniční spolupráce, kteří na tato téma budou mluvit. Knihovny tedy stojí a víceméně padají s konkrétními lidmi a stojí na těch zapálených a nadšených jednotlivcích a ne na systému, což je vlastně největší riziko, ale zároveň i největší síla. Riziko je právě ta závislost na jedinci, ale ta síla je právě ta motivace a to osobní násazení toho konkrétního člověka, toho konkrétního jednotlivce. Zajímavou informací je taky složení knihovního fondu. Lucie už zmiňovala, jak to vypadalo v roce 2022. Ty fondy nebo to rozložení těch fondů zůstává podobné. Knihovní fond krajanských knihoven je opravdu silně zaměřený na děti, ale i na dospělé a na vzdělávání. 88 až 90% knihoven právě nabízí literaturu buď pro děti nebo pro dospělé nebo oboje. A často také učebnice a další výukové materiály, které souvisí vlastně s tím, že knihovna působí u krajanské školy, nebo to, že rodiče nebo krajanská komunita touží po nějakých výukových materiálech pro výuku českého jazyka v zahraničí. Významnou roli tam samozřejmě hrajou i dvojjazyčné knihy a komiksy, které podporují jazykový rozvoj a i přístupnost vlastně českého jazyka pro děti vyrůstající v zahraničí. A víc než polovina knihoven nabízí také českou literaturu v překladu, což je taky vlastně zajímavý moment, že tím zprostředkovávají vlastně českou literaturu i širší veřejnosti. Naopak velmi málo zastoupené, víceméně vůbec, jsou audioknihy a časopisy, což teda naznačuje taky prostor pro nějaký další rozvoj a možnou diverzifikaci toho fondu v tom zahraničí. A jak knihovny ten knihovní fond získávají? Zhruba 90% knihoven využívá dary od krajanů a jenom 60%, něco málo přes 60% knížky pořizuje i z vlastních zdrojů. Žádosti u nakladatelů nebo nějaké sponzorské dary od od vydavatelských domů je okrajová a žádají zhruba jenom čtvrtina těch krajanských knihoven. V předchozím slajdu jsme se dívali na to, jak je ten knihovní fond složený. A teď se podíváme na to, jak ty knihovny ty knížky získávají. Jak jsem říkala, většina toho knihovního fondu je získávána z darů. A 24 knihoven ten fond průběžně doplňuje, 36% jenom občas a víceméně ostatní upozorňují na to, že fond zastarává anebo je dokonce i neměnný a kriticky nedostatečný. A u těch knihoven, které ten fond obměňují, tak často jsou to právě ty dary od těch krajanů, což signalizuje hodně velkou nestabilitu a nepředvídatelnost těch fondů. Protože ty dary nelze naplánovat a nereagují na konkrétní potřeby vlastně těch krajanů. To znamená, že ty knížky často neodpovídají tomu, co by ta krajanská komunita třeba četla, nebo to neodpovídá jazykové úrovni, nebo tomu relevanci vlastně a soudobosti. A s tím souvisí i zastarávání fondu, protože bez nějakých cílených nákupů potom převažují starší tituly a ta knihovna může postupně ztrácet atraktivitu. A u darů od krajanů vlastně je taky hodně omezená kurátorská role té knihovny. Knihovna vlastně hodně málo rozhoduje o skladbě toho svého knihovního fondu. A ten se pak vyvíjí a vlastně tvoří víc nahodile než nějakým způsobem strategicky. U knihoven, které knížky nakupují, se částky na ten nákup zase liší. A průměrně to vychází na něco pod 16 000 korun ročně. Ale tohle je hodně zase zkreslená informace. Typická knihovna ročně investuje spíš nižší částky, kolem 5 000 korun. Ale investice některých silnějších organizací, které potom utrácejí nebo investují vlastně do knihovního fondu větší částky, tak potom zvyšují ten průměr. Takže taková jakoby opravdu klasická, typická knihovna krajanská utrácí kolem 5 000 korun za ty knihovní fondy.
Liší se teda i celková velikost knihovních fondů, na to se taky Lucie dívala vlastně, jak to bylo v minulosti, že to bylo od nějakých 20 knížek po asi 5 000 a tenhle ten rozptyl tam existuje pořád. Knihovní fond se trošku navýšil za ty 4 roky, ale typická krajanská knihovna má podle toho dotazníku zhruba 400 knih, ale opravdu jsou ty rozdíly zase velké. Od toho, že některé knihovny mají několik desítek knížek a jiné jich mají prostě v řádech tisíců. Zajímavý je teda dosah taky těch krajanských knihoven, které často pracují s aktivním jádrem komunity, ale zároveň existují v nějakém kontextu jako mnohem širší diaspory. Takže je tam velký rozdíl mezi reálnými uživateli a jejich potenciálním dosahem. Protože typická krajanská knihovna pracuje s komunitou o velikosti několika desítek, stovek lidí, i když v jejím okolí třeba žijí tisíce potenciálních čtenářů. A kde knihovny za ty poslední 4 roky zaznamenaly největší pokrok. Navzdory předchozímu rozboru ty knihovny uvádí posun v oblasti rozšiřování knihovního fondu a i teda nárůst počtu čtenářů. Významný je podle nich taky pokrok v tom personálním zajištění a postupné zvyšování povědomí o knihovně v komunitě. A řada knihoven zmiňuje i oblast rozvoje organizací besed, různých dalších nadstavbových akcí a zlepšení odborných znalostí pro vedení knihovny. Tak doufám, že na tom máme alespoň maličko zásluhu. A ukazuje se teda na nějakou jejich postupnou profesionalizaci. V menší míře se taky objevuje posun v oblasti technického vybavení a posun spolupráce s institucemi, ať už lokálními nebo na mezinárodní úrovni. Ale je nutné říci, že řada knihoven za úspěch považuje i to, že nemají žádný posun, což znamená, že vlastně jakoby udržují tu stabilitu. Knihovny obecně za svůj největší úspěch vlastně nejčastěji ani nepovažují a nevnímají čísla jako úspěch, ale ani tu velikost fondu, ale spíš právě svůj dopad na komunitu. Za klíčové považují to, že se jim daří vytvářet nějaký živý prostor pro setkávání a podporovat vztah i dětí, i dospělých k českému jazyku a ke kultuře a budovat tu dlouhodobou komunitu v místě svého působení. Takže úspěchem tady vlastně není jenom fungující knihovna, ale i to, že se stává vlastně přirozenou součástí života té komunity. A co se týká nějakých výzev a obtíží, často se krajanské komunity potýkají s nízkou návštěvností a nedostatkem financování. To uvádí zhruba 40% respondentů. Ta nízká návštěvnost trošku může být v kontrastu s tím, co jsem říkala předtím, protože vlastně jsme říkali, že je tam zvýšený zájem komunity. Ale já to vnímám tak, že vlastně ty knihovny si uvědomují, jaký mají potenciální dosah toho svého působení a kolik lidí v té komunitě v tom širším smyslu je. A proto asi uvádějí tu nižší návštěvnost, než jaká by byla v tom jejich potenciálu. Vedle toho se teda objevují ty praktické limity, které jsme už říkali, knihovní fond, personální zajištění knihovny. A ty výzvy teda těch krajanských knihoven, jak vyplývá z těch odpovědí, nejsou jenom o knihách, ale právě hlavně o lidech a o nějakém prostoru a udržitelnosti do budoucna. Protože ta knihovna může existovat jenom pokud má aktivní komunitu, která ji vlastně využívá a zároveň ji aktivně podporuje. Když jsme se ptali knihoven, co je pro ně výzvou na ty příští do budoucna, na ty příští 3 roky, tak hodně z nich odpovídalo, že jako výzva je vlastně udržení stávajícího provozu. A s tím úzce souvisela i potřeba nějakého stabilnějšího financování a zajištění lidí, kteří knihovnu povedou. To znamená, že tyhle 3 prvky se tam vlastně opakují pořád víceméně dokola. Stabilní zajištění personální, nedostatečné financování a nějaký prostor. Budoucnost knihoven tak vlastně stojí na rovnováze mezi právě stabilitou a rozvojem a udržet to, co funguje, ale zároveň hledat nějaké nové cesty. Co se týče té udržitelnosti, tak vnímání dlouhodobé udržitelnosti krajanských knihoven je taky rozdělené. Přibližně polovina respondentů hodnotí svoji situaci pozitivně jako dobrou nebo spíše dobrou. A na druhou stranu výrazná část knihoven vnímá svoji budoucnost jako nejistou, což ukazuje na určitou křehkost celého toho systému.
Menší část knihoven potom svoji situaci hodnotí jako přímo ohroženou nebo ji nedokáže posoudit. A na otázku, co by knihovnám nejvíce pomohlo k dlouhodobému fungování, zase odpovídají na otázku stabilní financování, a práce s komunitou a dostupnost kvalitních knih. Já bych na závěr ráda se podívala na tu problematiku krajanských knihoven jako na mikrokosmos s nějakým obrovským potenciálem. Protože ty krajanské knihovny v rámci krajanských organizací vznikají a rostou přirozeně s tím, jak přitahují lidi a odpovídají vlastně na skutečnou potřebu té komunity a zároveň ale stojí na velmi křehkých základech a na tom osobním nasazení krajanů. A já vidím teďka osobně, že je teďka správný moment posunout tuhle síť dál od nějaké improvizace k větší stabilitě, od těch jednotlivců ke spolupráci, od izolovaných míst k propojenější infrastruktuře. A pro tenhle úspěch a pokrok si myslím, že stačí relativně malé, ale cílené kroky, nějaké sdílení vědomostí, sdílení know-how, metodická podpora, propojení těch aktérů. A z té dnešní křehké sítě může vzniknout silná, udržitelná a globální platforma, která bude dlouhodobě podporovat český jazyk a kulturu po celém světě. Děkuji, Leni, za tuto krásnou prezentaci. A než se přesuneme k další části programu, tak bychom rádi udělili čestné členství České asociace za podporu krajanských knihoven. A to právě paní Lucii Macháčkové. Leni, předávám slovo. Děkuji, Aleno, moc. A když jsme se s Českou asociací vlastně zamysleli nad tím, co čestné členství znamená, co je vlastně jeho definice, tak čestné členství se uděluje osobnostem, které svojí prací, svojí odborností a svým dlouhodobým nasazením významně přispívají k rozvoji některé z oblastí naší činnosti. Osobám, jejich přístup a podpora přesahují rámec nějaké běžné spolupráce. A paní Lucie Macháčková je právě zosobněním přesně toho, co tahle definice skutečně znamená. Její dlouhodobá a systematická práce a odborný přístup a zároveň velká otevřenost ke spolupráci významně přispěly k tomu, že téma krajanských knihoven dneska získává svoje místo v odborném i institucionálním prostoru. Lucie, my si fakt velmi vážíme tvojí podpory, sdílení zkušeností i toho, s jakou samozřejmostí pomáháš propojovat svět krajanských knihoven s českým knihovnickým systémem a s českým knihovnickým prostředím. A já nezapomenu na moment, kdy jsme v Lucii Macháčkové našli spojence. Bylo to asi den, dva po té první mezinárodní krajanské konferenci v roce 2022. A Lucie právě na této konferenci za Národní knihovnu mluvila a ve mně doznívaly všechny ty inspirace, možnosti, překážky a problémy, se kterými se krajanské knihovny v zahraničí potýkají. A přemýšlela jsem nad tím, že bychom Lucii Macháčkovou měli oslovit a zkusit zahájit spolupráci. Ale zároveň jsme byli v úplných začátcích, pole bylo úplně neprobádané a říkali jsme si, jestli nás vůbec někdo bude brát vážně. Několik lidí v zahraničí s velkou vizí a pocitem, že je třeba pro krajanské knihovny něco udělat. Ale naštěstí jsem nemusela přemýšlet moc dlouho, protože Lucie mě předběhla. A krátce po konferenci jsme obdrželi e-mail s nabídkou a dlouhým výčtem toho, jak by Národní knihovna mohla prostřednictvím Lucie a jejich kolegyň a kolegů krajanským knihovnám pomoci. A od té doby společně neúnavně pracujeme na podpoře výzkumu a propagaci krajanských knihoven 4 roky. Lucie, my ti děkujeme za všechno, co pro krajanské knihovny děláš a věříme, že přijmeš čestné členství v České asociaci nejen jako výraz díků, ale i jako oficiální pozvání do užšího kruhu naší krajanské rodiny. Děkuji, já si této nabídky velmi vážím. S velkou pokorou ji přijímám. Moc bych vám všem chtěla poděkovat, protože bez vás by to samozřejmě vůbec nešlo. To tady Lenka řekla moc tak jako vzletně, ona to
je taková obyčejná knihovnická práce, kde se snažíme prostě pomáhat krajanským knihovnám v rámci našich malých možností. Budeme doufat, že se ty možnosti trošičku rozšíří, aby jsme vás, krajanské knihovny, dokázali více podpořit v vaší práci, protože víme, že je to pro vás velmi těžké, náročné a že máte podmínky mnohem těžší než my tady u nás doma. Moc děkuju, velmi si toho vážím a slibuju, že budu dál podporovat krajanské knihovny, nejenom já, ale samozřejmě v rámci Národní knihovny. V Národní knihovně je nás hodně, kteří se snažíme podpořit práci krajanských knihoven a děkuju moc za všechno a ráda se budu podílet na další činnosti a podpoře krajanských knihoven. Děkujeme. Děkujeme a další blok zahájí pan Roman Hájek. A jak již bylo zmíněno, předseda Svazu knihovníků a informačních pracovníků České republiky, tedy SKIP, a který právě představí SKIP jako profesní síť pracovnic a pracovníků českých knihoven. Přiblíží nám hlavní činnost této největší oborové organizace od projektů a kampaní na podporu čtenářství přes profesní vzdělávání až po advokační aktivity a krátce se dotkne i aktuálních výzev. Roman má pestrou profesní dráhu od akademického prostředí přes marketing a řízení projektů až po vedení Středočeské knihovny v Kladně. Dnes se s velkou energií věnuje rozvoji knihovnického světa a mimo jiné i ve své roli předsedy SKIP, jak již bylo řečeno. Romane, předávám vám slovo. Tak ještě jednou dobrý den. Vlastně vůbec nevím, jestli ten úvod nevzbuzuje falešná očekávání, ale já se vám pokusím během vymezeného času, který je tuším kolem 10 minut, představit aspoň ty základní aktivity, které SKIP dělá. SKIP toho zajišťuje ve své činnosti ještě podstatně víc, než to, co se vám tady pokusím představit, ale snažil jsem se vybrat opravdu takové ty základní profilové aktivity a projekty, které zajišťujeme a které by mohly i pro krajanské knihovny mít nějaký smysl a význam nebo využití. Řada těch materiálů, které v rámci činnosti SKIPu vznikají, tak jsou dostupné na našem webu či našich webech. Byť to je zrovna jedna z těch výzev, protože ho budeme muset nějakým způsobem předělat, tak možná pak budou v nějaké jiné struktuře, ale tomu asi až později. No a teď se mi tady výborně, vypadá to, že to funguje. Ty základní pilíře, na kterých, nebo nějaké základní poslání, na kterých SKIP stojí, jsou asi tyhle ty základní 4. Velká část našich aktivit, právě protože sdružujeme velké množství knihovníků, kteří pracují s dětským čtenářem, se věnuje podpoře a rozvoji čtenářství, čili tady tou naší misí je snaha podpořit knihovníky, knihovnice v tom, jak rozvíjet čtenářskou gramotnost, či dokonce předčtenářskou gramotnost. Tím druhým výrazným pilířem je obecně vzdělávání knihovníků v těch aktuálních tématech, která život a obor přinášejí. Třetí podstatnou aktivitou je spolupráce, ať už v rámci oboru, anebo s organizacemi mimo ten obor na tématech, která nám přijdou pro rozvoj knihovnictví podstatná a nosná. A čím dál tím důležitější roli v tom prostředí, v kterém se vyskytujeme, přebírá činnost, která vede k propagaci knihoven a k advokaci jejich činnosti ve společnosti. Pomáháme prosazovat, nejenom zdigitalizovat knihovny, ale také prosazovat jejich zájmy, ať už na úrovni na těch konkrétních míst, kde knihovny působí, nebo toho oboru jako celku. Já se zkusím každé té části věnovat velmi stručně a představit ty hlavní aktivity, které tam děláme. Začnu asi tou spoluprací.
My jsme takový spojník českého knihovnictví s mezinárodním děním jako členové mezinárodních organizací EBLIDA a IFLA se SKIP snaží přenášet do českého prostředí ty debaty, které se vedou ať už v celosvětovém měřítku, anebo v tom měřítku evropském. Spolupracujeme, především tady kolegové MHOI spolupracují v rámci obou dvou těch organizací a snažíme se informovat knihovníky v Čechách o tom, co se vlastně na té evropské či světové úrovni diskutuje. Zároveň jsme organizace, která zaštiťuje soutěž Městská knihovna roku, kde třeba spolupracujeme se samosprávami, v tomhle případě se se Svazem města a obcí, ale spolupracujeme se Sdružením místních samospráv. Rádi spolupracujeme s organizacemi z neziskového sektoru, pokud přinášejí nějaké téma nebo nějaké aktivity, které jsou v knihovnách využitelné či do nich přenositelné. V tom letošním roce je to třeba spolupráce s knihovnou Václava Havla, kdy v roce 90. nedožitých Havlových narozenin společně právě s knihovnou Václava Havla SKIP připravuje takový jako set aktivit, které mohou knihovny během toho roku jako připomínku osobnosti našeho prvního prezidenta českého v té moderní éře, které můžou připomenout. Zároveň spolupracujeme i s dalšími asociacemi v rámci knihovnictví a tady bych asi jako ten výčet byl dlouhý, ale opravdu se snažíme být takovým jako svorníkem a jednak jako otevírat dveře těm organizacím, které dělají něco smysluplného do knihovnického světa a zároveň knihovnickému světu směrem k těm organizacím, které dělají činnosti, jež mohou knihovny rozvíjet. Asi na delší chvíli se zastavím u toho pilíře rozvoje čtenářství, protože tady těch aktivit SKIP zaštiťuje velké množství a jsou to projekty, které dneska mají nejenom celostátní a významný celostátní dopad, ale v některých případech i dopad mezinárodní. Ten rozvoj čtenářství se snažíme podchytit skutečně jako na úrovni od nejmenších dětí, které ještě číst neumí, až po ty děti starší. Ten jeden pilířový projekt, který SKIP zaštiťuje, je projekt Bookstart, což není vynález český. Je to projekt, který má své kořeny ve Velké Británii a je vlastně rozšířený dneska ve velkém množství evropských zemí, byť třeba s nějakými modifikacemi. Ten projekt v podstatě si klade za cíl rozvíjet vztah k knihám, knihovnám a čtení už ve věku dětí předškolních. To znamená, zaměřuje se na už předčtenářskou gramotnost, kde vlastně vznikají takové speciální sady, jejich součástí je vždycky kniha plus nějaké další doplňkové aktivity. A tyhle sady dostávají právě rodiče a děti při nějakém setkání v rámci knihovny. To setkání většinou mělo by mít nějaký vzdělávací rozměr. Je to nějaké společné čtení nebo další rozvojové aktivity. To, co je na tomhletom projektu velmi silné a nosné, je to, že v tom našem českém myšlení různého jako rezortismu tak vlastně přesahuje ten prostý rezort toho, že to je kultura, protože tím, že se tam ti rodiče a děti setkávají s knihou, je to nějaká společná aktivita, propojovací aktivita, tak vlastně ten projekt má přesah od kultury ke vzdělávacím aktivitám.
častokrát je vnímaný v kontextu nějaké sociální nebo pro rodinné politiky a je to projekt, který jednoznačně pomáhá posilovat i tu komunitní roli knihoven, protože prostě vytváří prostředí nebo podmínky k tomu, aby se rodiče těch malých dětí potkávali a právě jako pěstovali si ten budoucí vztah ke čtení a knihám. Právě díky tomu, že ten záběr toho projektu je takhle široký, tak se v posledních letech poměrně dobře daří získávat pro ten projekt podporu českých krajů. Myslím, že v současné době z těch 14 krajů, které máme, nějakou formu podpory Bookstartu buď realizovalo nebo realizuje asi 8 z nich. Naší dlouhodobou ambicí je, aby se Bookstart stal v podstatě jako běžnou součástí těch krajských výdajů, které směřují do knihoven, protože to je aktivita, která má hluboký smysl. A tady vidíte nějaké číslo knihoven, které jsou do Bookstartu zapojené. Vidíte, tak obliba toho projektu roste. V řadě krajů samozřejmě, nebo řada těch knihoven si platí ty sety ze svého rozpočtu, ale v řadě krajů už se daří ten nákup i finančně podporovat teda z těch krajských dotací. V uplynulém roce probíhal průzkum dopadů, významu Bookstartu a ukazuje se v těch závěrech, že to je skutečně aktivita, která má v rámci té komunity místní hluboký smysl a je to jako ty závěry toho průzkumu potvrzují to, že si jenom nevymýšlíme, že to má nějaký dopad na čtenářskou gramotnost, ale že i jako z perspektivy těch absolventů Bookstartu ten dopad tam skutečně je. Když děti povyrostou, tak se dostávají do oblasti, kde je pro ně připraven další projekt Skipu, což je projekt Už jsem čtenář, knížka pro prvňáčka, což je zase nabídka literatury, tentokrát pro děti, které se učí číst, respektive čerstvě se naučili číst, čili je to pro absolventy první třídy, kde školy mají zase možnost nakoupit si předem připravený titul. Ten titul je vždycky originální, vytvářený právě pro potřeby tohoto projektu, čili zároveň jako ten projekt je takovou podporu vydávání dětských knih, které jsou uspůsobeny tomu řekněme ranému čtenáři, to znamená používají jako adekvátní slovník, používají adekvátní grafickou úpravu a tak dále. Většinou na tomhletom projektu se podílejí obce, častokrát i školy, a vlastně předávají na konci té první třídy, kdy se děti naučí číst právě tuhletu knížku pro prvňáčka. Zase tady čísla, že tohoto titulu vychází kolem 60 000 kusů distribuovaných zase napříč celou Českou republikou. To, co nám trošičku chybí, o čem se teď i vede debata v rámci celého českého knihovnictví, je nějaká nabídka práce nad literaturou nebo s literaturou pro starší věkovou skupinu těch čtenářů, kteří už nejsou ranými čtenáři, ale řekněme pokročilejšími čtenáři. V ten moment se v rámci Skipu snažíme vyhodnotit, jestli bychom nezařadili do té nabídky školení v metodě Narrative 4, což je metoda zase přebraná ze zahraničí, kde na základě nějakých jako storytellingových aktivit vedou děti, v tomhletom případě teda spíš už na rozhraní 1. a 2. stupně, či 2. stupně základní školy, rozpravu nad literaturou. A je to prostě metoda, která je postavená víc interaktivně. U nás ji certifikuje Galerie Docs pražská. My teďka zjišťujeme, jestli by dávalo smysl rozvíjet ji nějak plošněji
na poli českého knihovnictví, protože by to vlastně rozšířilo tu nabídku těch aktivit. My, když jsme se teďka v rámci českých knihoven bavili o tom, jak vypadá vlastně podpora dětského čtenářství a ta nabídka programů pro čtenáře, tak z ní vyplývá, že vlastně s rostoucím věkem toho dítěte klesá množství nabízených programů, že skutečně jako velký akcent je na ty děti, řekněme, předškolního či raně školního věku a později tohoto množství těch aktivit je menší, takže snažíme se tady tu nabídku nějak rozšířit. Když bych se měl krátce zmínit o vzdělávání, tady v té oblasti je důležitá práce jednotlivých odborných sekcí, které SKIP má. Tady vidíte vyjmenované. Samozřejmě jako aktivity těch sekcí se různí, pořádají častokrát různé konference, workshopy nebo různé další vzdělávací formáty či setkávací formáty, kde řeší ta témata, která je zajímavý z té odborné stránky. To, co je asi, nebo ty sekce, které patří k nejaktivnějším, tak jsou samozřejmě sekce veřejných knihoven. Poměrně pracovitá je zaměstnavatelská sekce, která nahlíží na problémy, které řeší spíše vedoucí pracovníci v knihovnách. A velmi aktivní je klub dětských knihoven, který právě zaštiťuje nejrůznější vzdělávací aktivity, které směřují k práci s dětským čtenářem. V současné době vlastně jedna z těch věcí, kterou řešíme, je, a to souvisí možná částečně i s těmi výzvami do budoucna, je to, že ve SKIPu většina těch vzdělávacích aktivit v současné době běží synchronně, to znamená v jeden okamžik se na nějakém místě knihovníci sejdou a fyzicky se potkají. Zdá se, že ten běh světa a vlastně jako nedostatek času a kapacit si říkají o to, abychom posílili nějaký rozměr třeba online vzdělávání, což mi přijde, že vlastně i z perspektivy třeba krajanských knihoven může být do budoucna jako poměrně zajímavá záležitost. Myslím si, že se k tomu časem dopracujeme, že vlastně více toho setkávání a sdílení bude probíhat online, tak aby bylo přístupné právě asynchronně pro ty, kdo nemají možnost někam docestovat nebo mají třeba menší množství času. Tady ještě velmi stručně k některým kampaním, které směřují k posílení prezentace knihoven. Dneska už mezinárodní charakter má Noc s Andersenem, která vznikla v Uherském Hradišti v roce 2000 a je to vlastně aktivita, která podporuje primárně právě to dětské čtenářství. Velmi krásný formát akce, kde knihovny připravují vlastně večerní program pro dětské čtenáře v řadě knihoven, tedy večerní až noční program, že se skutečně v těch knihovnách přespává. Jsou připravené různé aktivity, čtení z knih a tak dále. Ten projekt má skutečně jako velký dopad a velkou popularitu a v dnešní době se odehrává už nejenom na řadě míst v České republice, ale i v zahraničí. Tady vidíte nějaká čísla k tomu letošnímu ročníku. Zrovna zítra nás Noc s Andersenem čeká, takže se těšíme zase na spoustu fotografií z toho, jak knihovny ožívají tadyhletou akcí. Druhá podstatná akce a pro letošní rok vlastně v něčem výjimečná je Týden knihoven. Zase je to hlavně komunikační kampaň, která se snaží knihovny zviditelnit jako živá místa svých komunit. Spojit také s vyhlášením vítězů soutěže Knihovna roku. Ten letošek je trošku specifický v tom, že nás čeká už 30. ročník, kulatý ročník té kampaně, to znamená, chtěli bychom jí věnovat trošku větší péči, tak aby měla v tom prostoru větší dopad.
Možná pokud se k tomu dobereme, tak bychom ji chtěli obohatit i o nějakou formu jako happeningu. To, co je podstatné, je, že letos by se měl týden knihoven představit s novou grafickou podobou. Tady vidíte aspoň tu část loga. Takže i tadyhle v té části té prezentace se snažíme profesionalizovat to, jak ta kampaň vypadá, tak aby byla v tom mediálním prostoru čím dál přehlcenějším, pokud možno co nejviditelnější. Tím druhým vrcholem roku vedle týdne knihoven, který probíhá v říjnu, tak je březen měsíc čtenářů. Zase je to kampaň, kdy po celý měsíc jako probíhají různé komunikační aktivity, ale probíhá i řada setkání a akcí v rámci těch jednotlivých knihoven. Letos, to je možná taková nabídka nebo hozená rukavice směrem ke krajanským knihovnám. Letos jsme se slovenskými kolegy domluvili na tom, že se pokusíme české knihovny zapojit do takového happeningu, který se jmenuje Nás slyšet, což je vlastně poměrně jednoduchý formát akce, kdy ve smluvený den a smluvený čas se prostě v knihovnách čte, buď že se čte z okna jako na hlas, nebo že se to čtení nějak přenáší, nebo prostě probíhá fyzicky v knihovně. Klíčový je ten jeden čas a jeden den. A přestože to byla taková jako trošku spontánní akce, tak už do tohoto ročníku se zapojilo přes 40 českých knihoven a ten projekt se podařilo tím letošním rokem ze Slovenska rozšířit do Česka a ještě do Polska. A kolegové na Slovensku mají velké ambice, že by chtěli ten happening rozšířit do celé Evropy, tak tomu můžeme třeba nějakým způsobem pomoct. Neděláme jenom tyhle ty komunikační kampaně, ale skutečně se snažíme i bavit o tom, jak lépe hájit ten obor, jak lépe ukazovat užitečnost a význam knihoven ve společnosti. Aktuálně máme společně s nadací OSF takový projekt, kde se snažíme vytvořit advokační strategii pro celé české knihovnictví, kde máme jako ambici potom jako vlastně se bavit s dalšími důležitými aktéry, jak vlastně provádět ty konkrétní kroky, tak aby ta situace a pozice knihoven byla silnější. A co se týče těch nějakých zmíněných nebo avizovaných výzev, my, protože sdružujeme knihovníky a sdružujeme jak individuální členy, tak institucionální členy, to jest i ty knihovny jako takové, tak jedno z velkých témat, které řešíme, je nějaká generační obměna, která v tom oboru přirozeně probíhá, což vede k tomu, že jako SKIP potřebuje najít nějaký mechanismus, jak aktivizovat a oslovovat ty nové individuální členy a vlastně pro ně nějakým způsobem přizpůsobit nabídku svých služeb. Trochu tady zaznívalo ten problém lidských kapacit, s kterými my se samozřejmě potýkáme také, protože naprostá většina práce v rámci SKIPu probíhá také na dobrovolnické bázi, čili trochu se potýkáme s tou otázkou, jako co chceme dělat, co bychom jako největší profesní organizace měli dělat a na co vlastně máme nějaké finanční či lidské prostředky a vyvážit tuhletu rovnici není vždycky úplně jednoduché. A už jsem tady mluvil o tom, že vlastně s kým, a on to souvisí s tím prvním bodem, jak se ten obor jako proměňuje a i ty potřeby jako vzdělávací selekce mění, tak vlastně hledáme nějaké nové formáty, jak si ty informace a inspirace mezi sebou předávat. Tím vám děkuji za pozornost a předávám slovo dál. Děkujeme. Další příspěvek patří paní Editě Vaníčkové Makosové, vedoucí pedagogické knihovny Jana Amose Komenského v Národní pedagogické knihovně, a která představí možnosti podpory krajanských knihoven na dálku. Zaměří se na dostupné metodické materiály pro práci s dětskou knihou,
online služby i projekty, do kterých se lze zapojit na podporu čtenářství. Rita se dlouhodobě věnuje metodické podpoře školních knihoven a rozvoji dětského čtenářství. Má zkušenosti jako školní knihovnice i lektorka čtenářských dílen a podílí se také na aktivitách propojujících literaturu s divadlem. Předávám slovo. Děkuji moc. Slyšíme se? Výborně, tak to jsem moc ráda. Děkuji moc za slovo. Já se pokusím, abych se vešla do nějakého, řekněme, do času. Mám toho na mysli hodně, ale všechno nestihneme, to vůbec nevadí. Já bych asi začala úplně od konce. To znamená, že bych vám ráda sdělila aktivity, ke kterým bych vás ráda tedy přizvala. Ještě teď do konce března naše knihovna přijímá soutěžní příspěvky do kategorie počin školních knihoven, v závorce krajanských knihoven, v soutěži Kniha dětského srdce, cena Václava Františka Suka. My jsme před už asi, řekněme, 5 lety s paní Lenkou Kanely jsme se spojili, protože jsme si uvědomili, že školní knihovny, jejichž metodické centrum, tedy naše pedagogická knihovna spravuje, a krajanské knihovny mají v podstatě mají spoustu stejných problémů, velmi podobných. A protože jsme se rozhodli oceňovat počin školních knihoven, tak abychom zviditelnili školní knihovny, tak jsme se rozhodli, že budeme stejnou cestou zviditelňovat i krajanské knihovny. A proto bych vás ráda vyzvala, pokud jste ještě tak neučinili, abyste počin své krajanské knihovny, tedy do konce března, ještě řekněme ten příští týden asi to bude otevřené, tak abyste přihlásili, protože je možné, že budete odbornou poradou vybráni jako nejlepší počin krajanské knihovny, dostanete od nás nějaké knihy, to je dobré, a na ministerstvu školství se dozví, že takové knihovny také existují. To je asi hlavním cílem, nejenom. To je první aktivita. Když už budete u toho, já za chvilku bych přepla na naše webové stránky, abych vám ukázala, kde najdete to, o čem já mluvím, nebo budu mluvit, tak když už budete tedy v tom přihlašování počinu krajanských knihoven, tak bych vás ráda vyzvala, abyste ještě se zaměřili na anketu dětí o nejoblíbenější dětskou knihu, která teď také probíhá a také ještě do konce března je možné tedy hlasovat. Ideální situace je, pokud jste se třeba rozhodli, že se připojíte k Noci s Andersenem a budete mít děti tedy o víkendu ve své moci, tak byste je mohli vyzvat, aby hlasovali, protože hlasovat se dá i elektronicky. To velmi snadné a děti mohou hlasovat pro jakoukoliv knihu, která se jim líbila z těch, které přečetli v loňském roce. To znamená, že to vůbec nemusí být aktuální titul. Může to být překladový titul, může to být beletrie i naučná literatura. Důležité je, aby byla tedy vydaná v českém jazyce. To znamená, aby si ji přečetli prostě česky. To je celé. Tak my budeme čekat na každý váš hlas, je to skvělé a je to jedna z možností, kdy se děti mohou zapojit, protože to hlasování je elektronické. Tak to je jedna z věcí. Já bych navázala ještě na Romana Hájka, který mluvil o tom, že by bylo dobré poskytovat nějaké vzdělávání, tedy nejenom prezenční formou, tak já bych rovnou přeskočila, tady už bych s dovolením se jukla na naše webové stránky. Já bych vám totiž ráda ukázala, já nestihnu mluvit i o tom, co vám nabízí Pedagogické muzeum, ale vy se na to podíváte sami, protože když se podíváte na stránky muzea, tak tady ta sekce dveře vznikla v onlineu a vznikla právě pro potřeby nejenom tedy škol, a když si juknete, tak tohle je nabídka, kterou můžete využívat na dálku. Jsou tady zajímavé materiály, jsou tady například tato sekce, tedy kvízů, tak tam, když se podíváte, tak můžete využít různé kvíze s historickými tématy, které by se vám mohly hodit do vaší činnosti. A zároveň tady to je docela zajímavá sekce, tak na to bych ráda upozornila. To jsou výstavy, které Pedagogické muzeum v minulosti připravovalo a jsou to výstavy, které můžete zapůjčit.
A těch výstav je tam opravdu několik desítek a dobré je, že se dají tedy zapůjčit i v elektronické podobě. To znamená, že když tam proklikáte na nějaké kontakty na kolegy, oni vám řeknou, jaké jsou podmínky a dají vám je k dispozici i na dálku. To znamená, že můžete tu výstavu si prostě vytisknout v formátu, v jakém vy potřebujete, nebo prezentovat jiným způsobem. A co je docela dobré, je tam třeba velmi zajímavá, to by se mohlo hodit, výstava ke knize s Komenským v komiksu, která vznikla s Klárou Smolíkovou v minulých letech. Tak když bychom se podívali na naše webové stránky, tak tady je všechno, co potřebujete vědět ke knize Dětského srdce. Můžete tady přehlásit svůj počin školních knihoven. Tam se hlásí i ty počiny krajanských knihoven. Takže tady je velmi jednoduchý formulář, který když vyplníte a pošlete třeba nějaké materiály fotografické nebo jiné, tak vás zařadíme do soutěže a tady mohou hlasovat děti. Je to tedy poměrně jednoduché, já říkám, ještě do konce března celý víkend a ještě na začátku příštího týdne tímto způsobem můžeme pracovat. Tak já bych ještě, ano, podíváme se na pravidelné akce, nebo tedy, na to, co jsem vám chtěla ukázat jako primární, protože my jsme už před časem jsme se rozhodli s kolegy a kolegyněmi, že semináře, které podnikáme každý měsíc, kterým říkáme Jak na čtenářskou dílnu, což je setkání vždy k nějakému tématu, které vnímáme jakože aktuální ve smyslu tedy, co vychází v dětské literatuře nebo v literatuře pro děti a mládež. A děláme ta setkání každý měsíc, vždycky v pondělí je to tedy prezenčně, ale v úterý ve 14:30 se můžete připojit z celého světa a řešit s námi stejné téma. Když se podíváte tady zase na webu a vyplníte tady jednoduchý formulář, já ho otvírám, proto abyste viděli témata a termíny, které nás čekají v tomto pololetí, tak máme už za sebou tedy 2 setkání, ale už v dubnu, 14. dubna, tedy v onlineu, nás čeká téma adaptace literárních děl pro děti a mládež a pak tedy další 2 setkání. Funguje to úplně jednoduše. Když vyplníte ten formulář, tak já vám pošlu přihlašovací tedy údaje na to naše setkání. My se snažíme, aby ty semináře byly úplně bezbariérové. To znamená, že jsou bezplatné, a může se přihlásit úplně každý, není to nijak omezené. Takže pokud byste chtěli tímto způsobem načerpat inspirace v tom, co vychází v dětské tvorbě a jak s těmi díly a s těmi tituly pracovat, tak úplně nejideálnější vypsat tedy, přihlásit se. V tuhle chvíli jsou tam, už bych řekla, stovky účastníků, myslím, že jsme na nějakém čísle kolem 500 tedy lidí, nejenom tedy z České republiky, takže klidně prostě zmůžete připojit, online snese spoustu aktivit, takže vás rádi přivítáme a bude to jednoduché. Příštím vždycky ta témata vypisujeme na další pololetí, takže jste viděli tedy témata do konce tohoto školního roku a potom zase od září vypisujeme další témata na další pololetí. Tak já bych se ještě tady podívala, protože bych vám ráda ještě řekla, ano, tady v téhleté sekci další vzdělávání pedagogických pracovníků, tak když nalistujete dolů, tak to tady není, tak to se omlouvám. Ježišmarja, kde to je? To nevadí, tak já to popíšu. Tak, popíšu to někde asi jinde, to je v celku jednou, to bude tady, já už vím. Začali jsme dělat semináře pro školní knihovníky, dlouho jsme s tím otáleli, protože jsme si nebyli úplně jistí, jestli se do toho pouštět nebo ne, v tom smyslu, že pořád čekáme na možnost tedy, že bude existovat pozice učícího knihovníka, na kterou tedy čekáme už 20 let, ale vzhledem k tomu, že ta jednání stále ještě nevedou tedy ke zdárnému konci, tak jsme se rozhodli už před asi 2 lety s kolegy, že připravíme kurz pro pracovníky tedy knihoven, kteří mají na starosti knihovny, školní knihovny základních a středních škol. Proč to sděluji tady? Protože si myslím, že by vám ten kurz mohl být docela užitečný, protože vycházíme z
toho, co víme, z čísel, která máme, která mluví o tom, že naprostá většina lidí, kteří se starají o školní knihovny, nejsou profesionální knihovníci a nemají za sebou žádné speciální vzdělávání knihovnické, a proto jsme pro ně připravili v tuto chvíli 7týdenní kurz, který je v podstatě celý online. Jinými slovy, každý týden řešíme jedno téma, nejenom tedy legislativu, ale i služby. Když se juknete tady, tak to vidíte, je tam, řešíme i takové ty základy knihovnických činností, to znamená, jak evidovat knížky, jaký informační systém si pořídit, tak aby to nebylo příliš drahé a stačilo to pro ty naše potřeby, jak na výpůjční protokol a dále, a je tam celý jeden modul, jak na čtenářství. Ten kurz je tedy placený, ale snažíme se, aby byl úplně prostě zase bezbariérový, nebo alespoň s velmi nízkou bariérou, aby byl přístupný pro každého. Pak jsou tam 2 dny prezenčně. O ty tedy asi zřejmě byste přišli, pokud byste chtěli se ho účastnit, pokud byste tedy zrovna neměli cestu do České republiky a nemohli být tady s námi. Říkám to proto, že teď zrovna běží tedy jarní běh. Ten kurz děláme 2krát do roka, vždycky na jaře a na podzim. Teď zrovna probíhá, už myslím, že bylo 5. nebo 6. setkání tohoto kurzu Minimum pro školní knihovny teď v tuto chvíli. A vím, že už, bych to říkala, v tuto chvíli účastnice toho kurzu Minimum pro školní knihovny jsou 2 vaše kolegyně z Londýna, kterým mávám, pokud jsou přítomny. Jinými slovy, pokud tedy oželíte to, že nebudete účastnit ty 2 dny prezenčně, kdy zase znova opakujeme tedy evidenci fondu a jak ovládat informační systémy pro knihovny, a potom tedy druhý den se věnujeme čtenářství, tak pokud to oželíte, tak vlastně ten kurz můžete projít celý, dostanete přístup do Moodlu, kde jsou úplně všechny materiály, prezentace a další materiály, které by vám mohly být prostě prospěšné. Tak to jsou 2 online záležitosti, které můžeme vám nabídnout, a pak bych vám tedy asi na závěr, protože čas běží a máme před sebou ještě opravdu velké množství programu, tak bych vám jenom ukázala, já jsem malinko trošičku rád, abyste viděli, kde jsme. Ukážu vám náš katalog, protože my jsme přemýšleli s kolegyněmi o tom, že existuje velké množství metodických materiálů pro práci s dětskou knihou, které ale zpracovává velké množství institucí, organizací, jsou na různých místech, a my jsme pořád přemýšleli o tom, jak scelit tu nabídku, tak abyste mohli rychle přijít na to, jestli k té dané knize, kterou máte v knihovně, kterou jste získali, byste rádi pracovali nějakým způsobem, a přišli jsme na to. Je to vlastně docela jednoduché, protože když se podíváte do našeho katalogu, toto je naše prostě titulní strana katalogu, tak jsme přišli na to, že stačí opatřit ty záznamy knih, ke kterým jsou metodické materiály, opatřit je klíčovým slovem kniha s metodikou nebo dětská kniha s metodikou. Vám to ukážu s metodikou. A když toto klíčové slovo použijete, tak vám to tady vygeneruje v tuto chvíli 135 knih, které mají vypracovanou metodiku. A co je skvělé, já to tady zkusím nějak podle názvu, abychom se zorientovali, tak a je úplně báječné, že vy v podstatě můžete se prolinknout, tady třeba ukážu knihu Pavla Čecha a když se juknete, tak tady v této části záznamu najdete přímo prolink na rovnou metodiku. Tak já zkusím, tady vidíte, že čtenářské kluby vytvořily metodiku a zároveň i Zlatá stuha vytvořila metodiku na práci s touto knihou. Já zkusím třeba zvolit tohle a tady už se dostaneme rovnou na plný text těch metodik. Tady vidíte, to jsou všechny metodiky, které byly zpracovány tímto způsobem, a tady už se můžete tady třeba rovnou můžete prolinknout na tu metodiku a rovnou s ní pracovat. Vřele doporučuji, ty metodiky jsou na knihy, které byste už mohli mít, to znamená, že jsou na ty úplně nejnovější, ale i na některé další, které zase tak úplně
úplně nové nejsou, takže vřele doporučuji podívat se, protože těch inspirací na to, jak pracovat s dětskou knihou, je opravdu velké množství. Tak já pevně doufám, že jsem v tuto chvíli zrušila sdílení. Já se vrátím tedy za vámi. Tak, zrušila jsem sdílení, když tak mi ukažte. Ano, tak Ano, to je ano. báječné. Tak to je fajn. Já si myslím, že pro tuto chvíli asi je to všechno, co bych vám ráda sdělila. Já pošlu odkazy na nejenom tyto věci, o kterých jsme dneska mluvili, ale i na další, které jsem třeba nestihla, ale opravdu nechci zdržovat další řečníky, protože už jsme trošku pozadu, to vůbec nevadí. Takže pošlu i odkazy na nějaké další metodické materiály, které si pak ve volném času můžete prolistovávat, dívat se a přemýšlet, jestli se vám zrovna hodí pro vaše záměry. Tak a to je asi Tedy to všechno. vzhledem k tomu, že tobě někdy nestačí 20 minut, tak možná se tě pozveme zvlášť ještě. A probereme to všechno víc dopodrobna. Výborně, tak a děkuji moc za pozornost. Super, děkujeme, to byl velmi inspirující příspěvek. Já už tady koukám na webovou stránku a můžu vědět, co mám dělat po práci.